Miloslav Švandrlík Propadlá fintilka Vrchní ze Strakonického zámku se rozhodně mohl oženit líp. Měl dobré postavení a ve Strakonicích bylo vždycky hodný holek habaděj. O čemž je řada hodnověrných dokladů. Jenomže on si vybral pišnou Adélu, která měla potřebu zvedat nos vzhůru a stále se nad někoho vyvyšovat. Strojila se tak výstředně, že nad tím všichni kroutili hlavou. Také si potrpěla na vybranost a nesnesla, aby jiná dáma měla na sobě podobnou věc jako ona. Hned z toho byla celá nesvá a odnesl to chudák manžel. Jiné fintivé paničky jí ovšem dělali na schváli. A když si nechala zhotovit střevíčky ze safiánu, Měli takové hned příští neděli. Paní Adéla mohla vyletět z kůže, ale pak přišla na lepší nápad. Zašla za pekařem a nechala si udělat střevíčky z bílého těsta. Přesně z takového, z jakého se pečou hostie. Byly bílé jako křídla andělů a paní Adéla si je samozřejmě vzala v neděli do kostela. Sedla si do první lavice a stále vystavovala své střevíčky, aby ostatní dámy šokovala a vzbuzovala v nich závist. Při pozdvihování, když lidé padali na kolena, zůstala sedět a nepoklekla. V té chvíli se ozvala rána, jako když do kostela uhodí hrom. Podlaha se rozevřela a pišná Adéla se zřítila do hlubin. Nikdo nevěděl, co dělat. V zemi zela díra, na její dno nikdo nedohlédl. Pan vrchní volal Adélu jménem, ale neodpovídal. Nikdo nevěděl, jestli žije, nebo si srazila vas. Nastalo dlouhé dohadování, až kdo si dostal celkem rozumný nápad. Ve Strakonicích tehdy ještě fungovala hladomorna, které se říkalo rumpál. To proto, že do ní byli delikventi spouštěni rumpálem. Nyní kdo si navrhl, aby byl z hladomorny vytažen vězeň odsouzený k smrti a pod slibem milosti byl spuštěn do díry v podlaze kostela. Měl zjistit, jeli naděje na Adélinu záchranu. Tak se také stalo. Spustili vězně uvázaného na dlouhém laně dolů a za chvíli ho vytáhli zpátky. Vězeň vypadal velice vyděšeně. Drkotal zuby a nějakou dobu nebyl schopen promluvit. Pak řekl, že paní žije, ale je připoutána k mramorovému sloupu a hlídají ji jakési obludy. Směla však napsat dopis svému manželovi. Je pouze pro něho a nikdo jiný jej nesmí číst. Vězeň předal vrchnímu dopis a ten jej četl. Celý zbělel a oči mu vylézaly z důlků hrůzou. Potom rychle papír spálil. O záchranu paní Adély už nikdo neusiloval. Díra v podlaze byla zavezena hlínou a kamením, pak byla podlaha uvedena do původního stavu. Ale paní Adéla o sobě dala ještě mnohokrát vědět. Strašila v kostele téměř každou půlnoc, a pokud můžeme věřit seriózním svědkům, straší tam stále. Nikdo neví, jak by se jí dalo pomoci. Ale proč taky? Spousta strašidel již zmizela, nebo byla nezodpovědnými lidmi vysvobozena. Ta zbývající by měla být chráněna stejně pečlivě, jako vzácné druhy fauny. Nebo flóry.